jasně ráno vstane, přijdeš jen dusíkem vlastní provenience. Vzpomenu si, kam jsem byl unesen, kde ze mě udělali osvícence. A navrhnu, ať bulvární novináře vyšlem do vesmíru, ať zjistí něco ze soukromí černých děr a asteroidů. A červené třešničky pošlem Zdenkem do Moskvy, pomáhají vláďové starat se o jistoty lidí a zvěře na Sibiři, protože na ty už dneska nikdo nemyslí. Chci kreativní řešení, ač vím, jak jsou nesmyslná, vrátit kus svého páje je příliš pragmatická. Kreativní řešení, ač vím, vrátit kus svého páje a s tím, až zase večer půjdu spát, v poutech svého kalendáře vysměju se mu do řádku, peč zítra se to všechno stihne. Facebook čeknu ráno a pak vše odložím na neurčito, na příští život, aby mě to už netrápilo. Nahlás k svému telefonu, že jsem ode dneška pohřešován, policie ať mě nehledá, že se časem najdu sám. A pak si postavíme vodotěsný domek na břehu Vltavy, až zase přijde velká voda, budem sokna koukat na ryby a necháme se řekou nás třeba až do Německa. Vždyť jsme stejně chtěli projet svět, tak proč ne začít dneska. Řešení, ač vím, jak jsou nesmyslná, vrátit kus své povahy je příliš pragmatická. Kreativní řešení, ač vím, vrátit kus své povahy a s tím se vrátit zpět tam, kde byl čas ne na hodinách. Šel tak spontánně, tak jak my dva, když zapomenem se chovat normálně. Tam, kde byl čas ne na hodinách, tak jak my dva v soukromých rovinách.